Ty vole. To je pěkný. To na něj fakt sede, ty podívej. Co má dělat? Ještě venku, No to už se nemůže ublížit, vole. timer ne, to neudáme. Timer, to už se nevyset, ale. Kámo, to je Lunča. Lunča boss. Bulgaria. Ale Bulgaria se fejtěj, jsem to rozpadá, to všechno padá, vole. Ty vole, to je hodně hluboký, ty kráno. Jindra si myslíš, že ráno to bude v pohodě? Jo. To je pohoda, jo. No, To odsajem.